Parťáku, vole, to rozbité, protože když se dotkneš nitra, měl bys umřít a to nefunguje. Jau! Jak cože? Nefunguje? Jak nefunguje? Ne asi, vole, chudák Crash. Jaký na video. Čau lidi, je tady Porty a zdám u dalšího videa z Garry's Modu, tentokrát do další díl ze série Death Run a je tady se mnou Bauchage a Twiler. Nazar. Dobrý den přeji všem. Pokud se vám tady to video bude líbit, tak samozřejmě dejte like, pokud tady bude 8000 lajků do dnešní noci, tak budu velice rád a budeme častěji stočit Death Run, který vás velice, ale velice baví. Nicméně, jak jste si mohli všimnout, je to na téma Crash Bandicoot je mimochodem hra, Crash Bandicoot Insane Trilogy je mimochodem hra, kterou teď aktuálně natáčím, ano, zatočíme se všichni jak Beyblade a momentálně z té hry nevychází videa z toho důvodu, že se mi nedaří, že se mi nedaří přejít ten level, takže než prosím vás začnete psát, že prostě na tu sérii kašlu, tak nekašlu, jenom nejde překonat level, který se snažím překonat, ale myslím si, že brzo video z toho vyjde. A tak tady máte takový vynahrazení tady toho Crashe, takže budu rád, když dáte like, jakože pray for Porty, když dáte like, tak se mi podaří ta úroveň v té hře. A my jdeme na to. První nás bude zabíjet tady Twiler, my s Bouchičem, tady budeme přebíhat tento Death Run, řekl jsem to správně, přebíhat, nevím. Ano, ano. Ano, boj, přebíháme. No, jej, cože? Čau, tak já jsem dobře skapal, jsem tady zadaboval. Bacha, kámo, bacha! Čo? Cože? Cože? Jaký safe? Jaký pokšem? Jaký safe? Tak to pojď. A počkej, ty se vlastně dáš sprintovat, nie? No jasné. Tu dudu, no pojď, to pojď ma boj. Tak to musím, jak já mám jít parťák? Pojď. Moc to nedá přeskočit, asi musíš bokem, hele. Aha, no jasné, já jsem vás tam mal čupnout do toho. No, tak běž. No nevadí, já jsem vás mal kýnout do toho bána. Dobrý, přeskočil jsem do bokem. Pojď, nice. Chalani. Ale vodička, pozor, ta bude určitě elektrická ta voda. Ale však se pozri, vidět, já tu nemám ani tlačítko, nemůžem vás rozbít. Tak nic no. Já on tam nemám buton, tak nemám to bude, má tam skáč. Button, ježiš ne, ale to zabijí, pomoc! Jaký joke, co kecáš, ta voda ale, jau! Kamo, ta voda nás ale zabijí. Já vím. Počkej, musíme tamhle. Voda je můj kamoš. Pozor, skáču jako šéf. Co jsme kamaráti? Pomoc, dobrý, a teď tam. Co jsme kamaráti, pojď. Tak. Bauchy, či běž první? Tohle je nebezpečný. Ha! A nič. Tak co bude tady s tímto? Kikáru, čau. Ono na tom, nejhorší pro něj na tom je to, že on teď jde první a neví, co ty pasti přesně dělají a my už to vidět budeme tak trochu. Nice. Kam potom mě bouhne to nitro? Pane Cortex, co tam děláte? Ale tak ale aspoň se hraj, že nevíš. Já ti dám, že nevíš. Nitro. Koukej, mám taky nitro. Fajně. Fajně, nitro máš. Co tady s tím udělat? Ty vole, ne! Nitro! Okej, má boj. Terus to nice. Bylo, no? Čo? No protože ta voda tě jenom lehce zraní, že jo? Ale tě nezabije úplně. Hele, já jsem zapomněl, nemůžeme používat shift. No, já to nepoužívám už. Já jsem zapomněl. A tady kámo musíš, koukej, to neskočíš bez shiftu. Skočíš. Okay. A co tady použiješ? Ajajajaj. Tak tady tady to podle mě, tyhle, co bude tady? Něco dobré. Propadnou něčo, se podle něčo mě. Velmi dobré. Pojď. Já si taky myslím. Skáč. Ha, jaký ofajč? Jaký klamár na video? Ježišmarja, ty jsi taky klamáris. Skákej. Hey. Wow! Nice. Cože? Peter na video. Dělej, pojď. Pojď, Bauchyči. No to je Beyblade! Beyblade! Jaký fidget jsem vám zrobil? Pozor, jako porťák, tady je nitro, to nesmíme riskovat. Ale koukej, ta hra je rozbitá, protože když kdybys jakože dotknul se nitra. Co se stalo? Ono mě tohleto odpálilo úplně pryč, tady ta cihla. Porťáku, bylo to rozbité, protože když se dotkneš nitra, měl bys umřít a to nefunguje. Jau! Jak cože? Nefunguje? Jak nefunguje? Ne asi, vole, chudák Crash. Jaký na video. Tady máš zase nitra hodně, počkej. No chalani, no pojď. To bude padat. To bude sranda. Je to úplně jasné, že jo. Jo! Nič. Dobře mi, dal bych ti high five, ale máš jenom 26% životů. Ne, mě nedávej high five. Nedávej, nemůžeš, nesmíš. A tam máte checkpoint, zober se, zakrucák fidget spinner, zober checkpoint. Počkej kámo, tohle jak chceš dát jako bez shift, dobrý, že to takhle. Je. Máš checkpoint. Hebor to fakt dal check. Jaké fajné. Nice. Co bude tady? To bude zase ten spadlý most, to můžeme pojít. Nás vybav, pod mostem nás vybavne ten, jak se jmenuje. Jo, já jsem, nešlo mi stlačit. Nešlo to?
to, pod mostem nás bude strašit ten Meissner. Já se to, já se toho Nitra bojím, počkej. Hej, pojď mi z toho vylezu, pojď mi z toho vylezu, tak pomoc! Dobrý. Ty ti nezraňuje. Pomoc. Jau. Ne, ty vole, tak to bylo těsný, to bylo těsný. No ale ho to zabilo, oh yeah. A on tam jenom skákal do rohu. Pojď koko, musíme projít touto černou dírou. Black hole. No to jsme! Oh my god, další level! Počkej, co mám, jo tam, hej, lol, to je hustý. Hej, podle mě tady něco vyjede ze strany, jsem myslím. No on už to dal pryč, koukej, tam má bej ten. Wow! Aký bej, bej. Cirkulárka! Cirkularis. Skákej, počkej, ten blok teďka tam nemáš. Lol, on to dal pryč. Jak už mi to čelo, stýzdi. Pojď, skákaj. To jsem nechce spravit. Pojď. Pokazil jsem to na video? Ne, oh, tak to bylo těsný, nice. Oky locker. Kámo, nice, já ti dám lakera. Já ti dám... Ani jsem mě musel pastičky dávat. Je, houpačky. Pozor, kámo, sporták, já... Nitro napravo, já tomu nevěřím, tomu Nitru. Dělej, běž k němu, kámo, dá ti to ale, boost. To nič. Dá ti to boost. Musíš se toho dotknout normálně, dobrý. Jako tělem. Dělám. Tělem, dobrý. Skoč tam. Wow, ale prestaň tě. Nejde, houpat. Co tady to? Fakt nejde? Hej, what the fuck, ale jak to máme překonat tady to, to nechápu. Zaveček normálně, běž. Jo, o, já ty nějaký debil, hej, ono z toho úplně čím dál tím víc a čím dál tím míň. A, tak to... Co? To, a jaký klamar, co? A, easy. Cože? WTF? Jak jsem tě rozdělil? Jak mu kouká, ten vlas. Hej, počkej, já něco zkusím. Mně se to vypíná světlo, asi mi vypadává elektrina. Počkej, nezacláněj. To bude nějaký secret room. Nezacláněj. Hraj! Nevím, co mám robit, kašlu na to, jdeme dál. Jdeme. Pojď. Nic. Nic, tak jdeme. Koukej, tamhle diamantík. Oh damn, sad. Ej, čau. Nebude diamant? Lol. Ty diamantík. Takže bych nebyl dobrý já, Indiana Jones. To je můj obraz, Fuj, taky škaredý. Tam mě by nebyl dobrý Indiana Jones, když jsem tady upad. Co? No. Cože? Takový bejt. To je nějaké rozbité. To může obejdem, ne? To je. Kámo, já chci tamhle to. To je no fake, myslíš? No, to je fake. Nie je to fake. Ale nie je to fake. A je to fake, vole, ty musíš... Hej, co je to fake. Jak ty můžeš vědět, co je fake? Je točíš pranky s datlom? Ty jsi fake. Checkpoint. Teď to bude nebezpečný, pozor. Jasně to bude nebezpečné. Ty kokos, ty vole, nice. Check, máme checkpoint. Máme checkpoint. Kámo, ty checkpointy jsou stejně úplně zbytečný. Kámo. Je na styl, lol, to je to vypadá hezky. Tak akože. Pozor, je to z toho bude děravý. Teraz to bude mať ťažké, já. Ty vole, co? Já nevím, co tu mám robiť. No, my snad jo. Oh, prosím, co jsou frajer? Kámo, tak to bylo dobrý. Ne! Hej, Porty, já žiju, podívej se dolů. Fakt? Jo. Nevidím, rozsvícím baterku, nevidím tě tam. Já vyletím, koukej jak paraplíčko, uiii. Dobré, já tu ty nemám... Ty přežil? No, přežil. Já tu nemám žádné pastičky. Nie. Prosím. Tady si použil oheň, jsem viděl. Ambakarda. Kámo, já jsem... Ambakarda? To co je? Je to skokánek tam jdu. Chalani, já jsem v pruseri. Jak to? A nějak mi došly pastičky. Kámo, to nefunguje. Tak by musíš skočit nějak. No, ak by si chceli vědět, že no, už to nemám. To fakt nejde, ale. No to asi nemá jako. Jo, tak to jde, funguje to, já jsem jenom debil. Čus. No večer jsem ti hovoril. Bauchyči, pojď, ukaž nám to, ty to určitě dáš, ty si spadnou? Ne, ještě ne. Vůbec nejsi na konci. Ty neskáčeš do výšky, ale když půjdeš dopředu, tak ti to jakoby dá jump. Dobře, tak já to zkusím. Cože, jak jsi to nafouklo? Uí. Nice, dobře si přeskočil. Branka, jdeme dál. Je, jdeme jezdit na tygříkovi, tady budu já. Pazar. Dobré, ty vole, já nemám pasy. To si děláš prdel. Rozjelo. Au. Kámo, to nejde nikde, že jo? Kleva taky nefachčí. Oh shit, tak to je hodně hard. Tamhle Twiler, ahoj Twiler. Čau. Čau, ač se máš? Gali, pojď Bauchyči, to přeleď, kámo, víš to. Tak jsi debil? Však to bylo perfekt. Děcko hladové. Pajec. A frizike. Pane Vortex. Jo, tady je. Tada, pojď, skákej. Cortex, nech to. Nestřílej, vole. To bolí. Jedna v jedna, fajn. Pojď. Ukáž ty se. Je, budem jumpovat, jdeme. Uiii. Bum.
Já jsem použil Včko, nikdo nic neviděl. Checkpoint. Tak. Ta-ta-ra-ta-ta-tau. Oh! Kámo, ještě jsem použil ten shift omylem. Oui. Nebo omylem. Jakože, víš co. Hele, tak co dáme? Jedna, dva nebo tři? Jedna. Dáme tři, tak dáme tři. Tak nic. Oj, oj, oj. O, co to je? To se bojím. Tam je neokortex. A něco. Pojď, dělej. Kde je? Slabko. Vyhráli jsme. Easy. RPGčko má rozbil. Paukyčín, stůj. Jaké děcko. Došli mi náboje. Dámy a pánové, všeobecně je známo, že záporákem je většinou Cortex, teďka to ale bude porťák v podobě Crashe, jdeme na to. Přesně tak, uvedl to jak úplně vole Leoš Mareš, ranní ale, show. Ale, srovnávaj mě s Marašem, jo. Dělej, pojď, dělej, pojďte, běžte. Já jsem čekal, že tady to prostě oba úplně hravě zvládnete, ono že ne? A, já bych nešel, že ako se to skákalo. No mé, skoč, nemusíš to. Aha, skoč to se tě busne, hej. No, jakoby tak, nevím, jestli to boostne. Hej, TNTčko, pozor! Ha, dobře. Aha. Aha, a kurva! Ahahahaha! Ahahahaha! Dobře, to ne, ne, slabý prank. Kámo, ty se na tu koko tváříš úplně jak peďák. Ne, ty vole, on jakoby na tebe. Jo, na mě. Ten... prosím, pane Cortex, prosím. Tak, váš skill. Tak dneska jsem na radě já. Hop. Tady nemůžu nic. Počkej, však ty nemáš button tam, já jsem zabudol. Člověk to bude být blbý jak já. Ježišmarja. A ty to můžete přeběhnout normálně, co děláte? A nechcem tolko prísť o život, ej. Počkej, na bauchyče. Já vím, že chtěl prankuje. Hele, seberte ten otázník, jestli to půjde, já to nezapnu. Teďkon, jenom zkuste to někdo. Myslím, že jenom jeden, to zkuste. O, on prankuje. Ide, počkej, to musíš takto. No pojďte, pane. Já jsem teda zomrál. Prej, pane! Rada na vás. Holčičko, že pojďte, pane? Dobré, jdu. Tak jak? Vy to je normálně. Nejdu. Zkus to ty Twilera, dělej. Ty vole, já to ani nemusel použít. To je nejízy shit. Ale dám, nejde. Už jsme tady zas. Dobré, jdeme na to. A kákej. Teraz. Ježiš, to jsem nemal spravit, čo? Dobré, shift, počkej. Nepoužívej počkej. Ty hlavo. Hej, idem naspäť, idem naspäť. Nepoužívej ty hlavo jedna. Dobré. Nic se nestalo. Ideme znova. Ty nás hapej. Jak jsi to ponoril? Počkej, jak tam stojíš? Však normálně na nohách. Ale ty nejsiš ve vodě, to jak? Tak, další krabička. OK. Prajer jsem. Tak to tady. Voda normálně zabíjí, klasika. Dobré. Ideme. Ježišmarja. Kámo, to jsou takový ty bunny hop taktiky, ne? Jak vždycky umřeš. Twilere, koukej se na mě. Ty čo máš otvorené ústa? Čo si? Jdeme, dělej, skákej! Cortexy! Čo robí? Cortex, Cortex dopad! Akože pojď dopredu a on že, nie, idem dozadu. A vrajím si, dobre. Má to štve. Beyblade! Nervy na video. Kamo, co tam děláš za triky? Úplně na krajičku na mě! Hop. Co vůbec tady to dělá? To už nevím, já už vím. Jak má blokou? To se mi taky stává, tohle. To mě blokuješ! Zmizni. Pojď za trest prvý. Za trest? Ty vole, on se zabil sám o ty nitra. To co mám dělat? Ježišmarja. Prej, tak co mám dělat? Neumřít? Máme tu nitra. Teraz idem prvý já. Povím si srandu. Jo. Ty vole, jo, dělal jsi to kámo, bauchy, frér. Pekně, pekně. Nejdeš. To co jsi udělal? Tak teda, toto je basic most. Počkej, tady to nejde, vy on to fakt no, nejde zmáčknout. Já jsem ti počkej, hovoril. Počkej. Ha, to jde. Ha. Ale musíš, ale tady je jakoby to zeď přes to, že to nejde. Že opačný, však úplně nejde. Nech se pátit, tohle? Co bys dělat tohle, já jsem zapomněl. Normálně. Aby to vybouchlo? Ne, to ne, ne. To dělá něco jinýho, to musí dělat něco v té díře. Jo, to je v obyčejné voda. Hej, ale dává ti riadný damage. Jo? Hej, riadný. Žiju. Jak tu skáčeš? Toho se musíš dotknout, aby to bouchlo. Nie, toho se dotkneš ty tam. Dobre, nie. Ha! Dobre, ideme ďalej. Životní úspěch na video. Jeboj. Pojď. Tak idem. Ukaž svůj skill. Aaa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 a
Taktizátor. Fire, fire si.
taktizátor? Eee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 e
hubnutý hlas na to sedí na toho creepla. To byl dobrý kompliment. Hop. Ček pod bavu chyči. Hop. Účastni se, WTF. Hop. On spadl přece. No jo. Hop. Ej, mám ty vole, bylo to těsně, ale čum, ty jakoby skočíš víc sem a ono nemá ani šanci ti to říznout. Hej, WTF, ale já nechápu tohle třeba vůbec. Jak to máte jakože dát? No to nevím. Normálně jde doleva a ty jdeš, že hop. Ty vole, nice. A jdeš, že hop. Joj! Nejdeš. Joj. Nejde. Ale chcel bys jíst. Jak úplně s tím všichni tam skočil. Nešla to. Chcel bys jíst, ale nejdeš. Pojďte, počkej, co máte dělat? Robíš. Hotovo. Počkej, jak... Vyhrali jsme, ne? Počkej, ale jak se to má udělat jinak? To má hudíny? Jdeme. Jak byl u toho boxu, ne? Úplně jsi tam zdržel, že pohoda? Já jsem chtěl skončit na něho. Hele, musíš tady bouchyči přejít. Dobré, no. Přes ty kostky tam. Co to dám? Tam jdeš, tady co jsi... Co děláš? Já jsem zomrel tu, čo robíš? What the fuck? Ako teraz jsem zostal, že... Já úplně taky, že má, co se stalo? Já nevím, či... Toto je fake. Tam nejde skočit, si myslím. No ale zkusil to? Zkusil na video, hop. No. Tak máme tu díru. Jo. Ty vole, ale těsně, těsně. Hej, já žiju. Co? On žije. Co tam dělá v té tmě? Vypni Véčko. Ne, já nemám Véčko ani. Už nežiju. Já, ty koko. A to musíš dobře natajmovat. Hop. Hop. Jo. Pěkně, úplně stejně jsem to udělal já. Hop. Dobre. Čo, já nehor, nice. Nehor. Kokos. Yes. Hej, Bauchyčovi, na to, že jsi taková skilla, Bauchy ti to dneska nějak nejde. Tak já jdu na to. Teď jsi Twiler. Zatím? Doslova? A to písmena. Prečo to má? Je! Rip. Pojď, Neo. Neokortexu. Tak. Už jsem tady zas. Pojď. Jak funguje? Takaj. To ako? No čo, jak je arogantný? What? WTF, tak ty jsi to jinak vyřešil? Nebejt. Aký klamar na video? A toto? Já? Já jsi kokos, jebe ti. Aj to tebej. Aj to tebej. Jebe ti! Všicko jebe dneska. Běžte do trojky, když jsme tady tři. Ne, ne, však do jednotky. Běžte do trojky. Pojď. WTF, to kde jsem? To čo jsme? Počkejte. Ale tu se musíme nějak... Pojďme kuši jenom. Kuše? Jenom kuší? Jo. Ale kámo, já nemám crosshair na tom. Pohodě. Já jdu bez toho. Jak pán. Potřebujeme tě priajmiť. Tak. Easy, vyhráli jsme. A toto? Ripcrash, ne. Au. Tohle by bylo všechno pro tohleto video, pokud se vám líbilo, tak samozřejmě dejte like kanále, tady našu líny budete mít v popise, stejně jako merch, který tam taky budete mít. Já se nás budu těšit do dalšího videa, můžete se kouknout i na předchozí videa a zatím čus. Čus! Nazdar!